Strana 48, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat tabulky s příklady na násobení a dělení, ale pozor, tady jsou místo čísel písmena, ale tady je vždycky v řádku, které číslo tam za to písmeno mám doplňovat. Takže si zkusíme v první tabulce A krát 30

Tak, v řádku to už zkusíme v hlavě, takže 7 kr a krát 70 dosazují 7, 7 krát 7 rovná se 49 a 0 k tomu, takže 7 krát 70 490. Bčko tady dosazují. Za A dosazují šestku, takže 6 x 76 6 x 7, 42, 0 k tomu připsaná 420. Dobře, to byla tabulka na násobení a teďka tabulka na dělení. B děleno 6, za B dosadím v prvním řádku 180, děleno 6, tak na, dělím to bez nuly, 18 děleno 6, je 3 a teď tu nulu přidám 30, takže sem dopisuji 30, pokračuji, za B dosazuji 120, za B děleno 6, tak, abych to nesplet, 12 děleno 6 rovná se 2, 0 k tomu 20, takže 120 děleno 6 rovná se no a teďka v hlavě 180 děleno dvěma, 18 děleno dvěma, 9, 0 k tomu. 180 děleno dvěma rovná se 90, 120 děleno dvěma, 12 děleno dvěma, 6, a, 0 a k tomu 120, děleno dvěma rovná se 60. Tak já si myslím, tohle je vlastně jako ta první tabulka, tohle je jako ta druhá tabulka, ukázali jsme si to. Čili teďka zkontrolujeme, ano, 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 no a zbytek si myslím, že zvládnete dopočítat úplně sami.